OK, takže já zdravím všechny učišné druhy, tady je Vedry, já jsem tady s Baxem. Čos! Jak to, že nestřílíš? No, ty vole, jsi namířil na mě. Ne, neboj, já už mám jenom 11 nábojů, sakra, abych vůbec nechtěl střílet, proč jsi s tomu hecnul? OK, vítám vás u dalšího dílu 7 Days to Die a dneska jsme teda přečkali noc na divadle, než jsme začali, už noc skončila, výborně. Já půjdu asi ven tudy, protože tady to vypadá trochu bezpečněji, než ta cesta venky. Když vlastně tam je žebřík, viď? Tam je a nedělali jsme náhodou někde ty bloky? No, ne, tady jsme se dostali právě přes ten vnitřek, že jo? Normálně jsme je měli, ale my jsme si je vzali. A jo! Tady je žebřík, tady je žebřík, tak pojď tudy. A už tady slyším, okay. Počkej, doufám, že tam je žebřík, sakra. A tamhle dole na nás čeká pejsek. Tak počkej, dáme mu takhle překvapko. Je tam žebřík, jo, na 100% slibuješ. Wow. Cože, on to přežil? Pojď ještě jedno! Počkej, já přemýšlím, do čeho mám náboje. Hop. Tak, dobrý, wow. Už je hotovej. To máš silencer? No, to je SMGčko. Strašně potichu to bylo. Jo no. Tak jo, hele, pak si nasedáme na motorky a vyjíždíme dál. Dneska bysme mohli jet kolem obchodníka. Počkej, která motorka je moje? A ta s tím košíkem. Jasně. Počkej, a kde? Ta moje. A jo, tady. Uf, už jsem se lekl, jsem ztratil. Bylo na prd, hele, já si otevřu ještě, jo, mám plný storage, holy shit. Hele, já udělám jednu věc předtím, ještě než pojedeme, Baxi, jo. No. Koukej, já tady plásnu tohle a jdu zkombinovat nějaký věci, co tady mám v inventáři, protože. Tady mám fakt velký bordel, počkej, wrench, co můžu ještě zkombinovat, já tady mám shotgunu, mimochodem. No, já toho mám taky strašně moc, ale tak mě se nechce nic kombinovat. Počkej, chassis od motorky, kdybych se mi podařilo, můžu ho nějak vzít, to asi nemůžu jen tak vzít, že jo, to bych musel rozebrat celou motorku. Ještě wrenche můžu zkombinovat, já právě si chci udělat co nejvíc místa v inventáři, protože jsme toho už projeli hodně, ale, jak říkám, půjdeme za tím obchodníkem a... budeme, všechno prodáme, všechno koupíme a tak dále a budeme v pohodě. Tak, nasedám na motorku a jedeme. A teďko prosím tě, Baxi, si dávej bacha, ano. Protože my tady pojedeme kolem oil refinery, že jo, tam můžeme nabrat spoustu benzínu, ale dávej prosím tě bacha, hned jak ji uvidíš, tak zastav, protože hned ona úplně hraničí s tím radioaktivním biomem. Jo, tak já radši pojedu za tebou a ty zastavíš a já následně taky zastavím. Jo, tady je pejsek, mám ho přejet? Ne, to bych mu neudělal. Jo, přejď to, hajzla. O ne, chudák. Počkej, tak mám už pomalovat, a... tady je další, do prdele. Wow. Tady celkem ne. OK, tak že by tady bylo zrovna úplně klidno, se říct nedá. Počkat, já je přejedu. Do prdele. Počkej. Nebo ne, tak asi ne, no, smůla. Rychle, chradně. Tak už dva jsou mrtví, ještě tady je jeden. Tak tam je ještě jeden za tebou. Tak, já už... holy shit, to je velmi intenzivní fight takhle začátku. To je strašně moc zombíků tady. Další pes, do prdele práce. Tak pojď, když mají jistro. On se zastavil, sakra. Nic, tak já budu tady střílet dál. Kávo, tak tohle bylo pěkně šílený, tohle bylo dost insane. Počkej, nekrvácím nic, že jo? Pohoda. To je dobře, jsem tady. Pořádku. Ten týpek má 170 raw ironu u sebe, tak to jo, tak to beru. Okej, okay, zabijíme. Mám nějaký luk nebo? Já mám crossbow, to je v pohodě. Jo, tak jo, dej jim. Dobrý. Haj, zmizel. Je tady ještě něco, Wow, on má dynamit, kámo, máme dynamit. Wow. S tím bude prdel. Vyskočíme ho? Jasný, počkej, já ti hodím 3. Počkej, já jim dělal jako tolik, jo. Tady máš dynamity. A jo, tady, ježíš, taková balá věc. Tak počkej, a jdem, já to tam jdu po něm hodit. No. Jo, pojď! Wow, tohle je epic, jo. No, on zmizel celý. Tak jo. Plant fibry tady po něm zbyly. Wow. To je dost creepy, já neslyším, jak střílíš, ty jo. Já taky mám takový ty zvuky trochu, hlavně neslyším ty zombíky čas od času, je to znervozuje trochu. To ano. Hele, tak já jsem zaparkoval tamhle, jdeme se podívat do té oil refinery, ale fakt dávej bacha už, počkej, tady ještě můžeme kousek jet. No tu změnu toho biomu bychom měli vidět docela zřetelně, ačkej, já tady vystoupím, jo, ještě tam můžeme jet, a tady už, jo, tady hned za tím kopcem, začíná ta corrupted zóna, takže tam nejezdit. A tam je jako radioaktivní zóna, jo, nějaká? No jasně, to je konec mapy. Chápeš, takže tam nemůžem. Tak jo, jdeme se tady podívat, vybereme veškerý benzín, ať máme pořádně na cestu, hlavně ten benzín můžeme prodávat těm merchantům, a to je fakt hodně. Se těším. A proč si to děláme tak složitý, tu cestu, sakra? Já nevím. Mě to baví. Neptej se.
Tak, jdem všechno tady prohledat, já jdem dělat bordel. Ty vole, malem sekl do hlavy. Fakt? A jo, ty jsi tady, že? Tak 580, hele, já si musím fakt už něco vyházet, ok, shotguns. Počkej, já si wow, tady tohle celkem velký. Je toho tam dost? No jako není, je to prostorný takhle, já nevím, jestli tady něco, já se toho moc tady není. Jo, je tady benzín. Se tady, chceme něco velkýho. Vůbec tady je, worn boots, jako můžeme vzít asi nějaký hadry sebou, že? Ale sakra, už mám moc inventáře. Co jsem to chtěl zkombinovat, god damn it, shotgun stock, že jo? No. Ten jediný mám slabý. Wow, já jsem tady venku, to je krutý. I tak tohle se mi celkem líbí, je to takový negativní místo. Negativní? Počkej, vydrž chvilku, já si tady... Tady furt slyším zombíky, já mám trochu to, trochu schýzit, jo. Já jsem v záchodě jsem našel hovna. Nic na čeho tady zajímavého jsem nenašel. V záchodě jsem našel hovna, Backstreet 2017, ty vole, to je... je normálně výrok, se kterým se můžeš prezentovat, jo. To je, wow. To je úplně do PR-ka, kámo. Jo, lepší než YouTuber říká, že jo. To je to právě definice úplně YouTubera tohle. Wow, ok. Tak, dobře, já jsem tady někde nahoře, já vůbec, já teďka nevím, tyjo, kam mám jít, co mám dělat. Hele, já už běžím za tebou, já jsem si potřeboval udělat trochu pořádek v inventáři. No. Hele, pak se ti tam hodím, tady hodím taky ti tam nějaký... dárek, jo. What? Pak děláš. Oh, ne! Co to bylo, sakra, vedře, není tady bod... Počkat, co? Jo, tady to bylo venku, nebo vy... To bylo vevnitř. To takhle přežilo. Co, nic se tomu nestalo, ono to asi do bloku nebude dávat zase takový damage. Předpokládám. Wow, jako neudělal to vůbec nic. Jak jsem zůstal tam nahoru, jo? Tady jsou schody, já jsem slepej. Kde seš teďka? No je to za tebou hned. Je to tady dost děsivý, máš pravdu. Já jsem si podívej na tady tohle, jo, to je vypadá šílenost. Ow, oh, ow, oh, wow. Ne, já jsem spadnul! Lol, rip nohy. to je jedno. Na ty je potřeba si dávat bacha. Wow, tady je všechno to palivo. Fakt? Ho, gimme! Našel jsem to tady dole. Musíš skočit dolů, pojď, zlom si nohy. No ne, balls? Sorry, v tomhle tom tě asi nechám, já tam zkusím dojít nějakým normálním způsobem, jo. Kde je to palivo? Tady. Nebo tady jsou gasbarely. Teda ty barely, to jsi neviděl? Kde? Tady. Tady. Jackpot! Kámo, uvědomuješ si, za kolik je jeden barel? No, hodně. Gimme this shit. Hele, za jeden barel je 500. Oh, okay. Kámo, my můžeme obnovit naše bohatství, chápeš to? Our fortune, our empire. To by si tě i vyplatilo pomalu vymaxovat toho obchodníka, ne? Aby jsi z toho ještě měl víc. Já se podívám, kolik mám skill pointu, já mám 50 skill pointů a barter mám na 55. Uvidíme, no, uvidíme. Něco by do toho možná padnout mohlo. Tak já se tady jdu podívat do jiných místností. Prohledám tady ještě nějaký ty kabinety. Samej bordel. Já přemýšlím, jestli tady vůbec můžeme ještě v těch kabinetech a v podobných věcech. Já si myslím, že asi moc toho tady už nebude, že jsme to hlavně vyžrali. Jestli tady můžeme jako najít něco. Počkej, možná já už něco udělám. Tohle skrepneme a tuhle tu si repairneme. Tak, 513 kvalita. O, ne, jo, dobrý. Papíry, no tak to nic, je asi všechno nic, z tohohle místa. Tady už nic no. Extra asi nenajdeme. No nějaký safe by tady asi být mohly, že? Tyjo, takový parkour, co jsem tady zadal. To je tohle vůbec. Wow, to má 12 tisíc. Oho, Baxi, našel jsem... Ano. Baxi, pojď prosím tě ven. Pojď prosím tě ven. Dobře. A trochu... pojď tady se mnou nahoru. Jo, tady. Podívej se tady úplně nahoru na tu divnou budovu s chapadlama, nebo co to no. Je. Vidíš mě tady nahoře? Jo, jak se tam dostal, probočím tady je žebřík, tady je žebřík ze strany. Z tý úplně... To najdeš, jo, přesně z týhle. Tam, teď se kolem něj prošel, vrať se, tam ve prostřed, vlez tam do prostřed. Jo, tady! Jo, a aha, tady je nějaký obrovský hedž, který má durabilitu 8000, musíme ho zničit. Pojď mi. Oh, ok, a počkat, sakra, tady dostanu nahoru. Aha, počkej, mi nemusí, dobrý. Oh well, to... nemusíme tam. Je to blbý? Ne, jenom nemusíme ničit ten hedž. A jsou tady dvě krabice a mrtvej zombík, tak se má mrtvej zombík. Puffer coat s kvalitou 600, god damn it. Oh, 600? Tak jo, hele, byly tady dva kabáty v zombíkovi a ještě tady jsou dvě takový ty stiff crate krabice, v kterých může být dost cenných věcí, takže uvidíme. Zavírej. Počkej, já tady jo. Skrepnu tenhle kabát, počkej. Okay. Myslíš, že je to špatný nápad tady tuhle tauru zabít? Jakou? Jo, že? Aha, to asi jen tak nepůjde, že? Počkej, jo, tady mám úplně. Wow, tady tohle je krávo, hunting rifle stock, hunting rifle receiver a pistol parts. Ty ho máš ještě nějaký místo v inventáři, Baxi? No jako moc ne, ale něco můžu vyhodit určitě. Já přemýšlím, počkej, já... Hele, tak co můžu vyhodit?
Magnum Cylinder asi chceš. Hele, pistol party určitě nepotřebuju. Jako pistol... Ne, já je potřebuju. Fakt? A počkej, co potřebuješ do pistole? No... Všechno. Já myslel, že jí máš na maximum. Nemám, já mám 470 a hlavně prostě mám mýfu dopotřebovanou. Tak já to všechno poberu, počkat, tak já mám u sebe, já ti řeknu raz, ale dobrý, já jsem to nějak pobral. Pobral jsem to, něco jsem vyhodil, uvidíme, jak se nám bude dařit. Já mám u sebe ještě tak nějaký sloty, jsem teďka povyházel pár věcí. Paráda, takže... A, slyším pejska, slyším Martíka. O, pejsek. O, do prdele, slez tam dolů. A nezlom si u toho nohy, děkuju pěkně. Aaaa, tady je! To dej ho! Rychle! Nešetři náboj Matyho vadu. Kámo, tady na tohle se nedá šetřit, nikdy nevíš. Jedna z věcí, počkej, Maxi, pojď sem. Ano. Tady podržíme tohle a pojď mi tam svůj, nebo máš recept na Magnum? Ne, nemám. Já mám Magnum Parts a Magnum Cylinder, tak mi to hoď a já ti to upgradenu. Okej. Okay. Ještě právě na tu Magnumku, že nemám. Tyba, to vypadá strašně funny s tou flashlightou. Náhodou ta flashlight je užitečná. Tak počkej, já si tady vyhodím nějaký bordel, který si potom vezmu. Neber mi to, prosím, pěkně. Jo, ty máš skoro zničený grip. Hele, já mám pocit, že sebou máme nějaký repair kity, tak možná potom... První repair kity, jo, dát. No, až potom, že jo, ale bylo by to možná potřeba kvůli tomu, aby se ti to úplně nezlomilo, víš, toho se trochu bojím. Jo, jasný. Tak, teď to složíme dohromady, assemble, cylinder parts, reloadneme, a je to tvoje, Baxi. Nice. Seš. Tady dole. Kam jdeš? Nahoru. Tak, tady jsem ti vyhodil Magnum. Wow, okej. Dobře. 286, to je dobrý náhodou, to je pěkná. Já připomínám, že to byl naprosto innocent přeřek, jo, fakt to nebylo. Jo, ale ten grip má fakt málo. No právě, já se podívám, já mám možná v motorce. Počkej, nějaký... já mám u sebe jeden grip, můžeš ještě, počkej, teď ho vyhodím. Okej. Okay. Tak půjdeme zpátky dovnitř. Ne, dobrý, tady jo, ty dáváš workbench venku. Tak, jestli máš u sebe grip, tak to ti fixnu. Takhle, a ještě něco tady mám. Ne, to je všechno. Tak, já jsem docela upřímně rád, protože já fakt nevím, jak to funguje, ale trošku se bojím, že by se ti to možná rozpadlo. A aspoň takhle budeš mít nějakou dočasnou durabilitu, no. Já to mám radši než ty repair kity. Tady máš. A jo, a ještě náboje jsem ti do toho vzal omylem. Nebo ne? Ne, já už mám všechno, neboj. Něco jsem tady zahodil. Jo, to byly náboje, já jsem je koleknul. Jo, to byly náboje, okej. Okay. Tak, neboj. Já si to vezmu zpátky a už jedeme dál, takže to sakra, to jenom polovinu vyfilovalo, jsem čekal teda víc, to jo. Jo, no, to ono to není zas tak benevolentní. Každopádně, teďku se musíme otočit a tady najít cestu doprava. Já se ještě doplním fuel, ty vole, já to mám strašně naplněný. Fakt jakože, hele, 30 barů si sem hodím. Máš dobrý, že máš ten basket, že tam můžeš sebou tahat ty věci. Hej, taky bysme ti ho měli sehnat, upřímně. Jako, hodil by se mi, že ne? Tak hele, otočíme to, je. Au. Já mám 15 životů, počkat. Holy shit. Máš něco? Jo. To jsem teda nečekal, že teda tady máš tohle. Medkity. Wow, ale jak to, že to ubírá tolik. To je dobrý náhodou, to já z toho mám radost. Jakože nemám radost toho, že jsem to udělal tobě, ale... Jo, ale jako je to super, že to aspoň něco ubírá. Dobrá! A to jsi ještě nabě narazil, a když jsi byl strašně pomalej, že jo? No právě, já jsem se teprve rozjížděl. Hele, tady někde by měla být cesta, já úplně ji nevidím. Počkej, je tohle to ta cesta? Ne. Jo, to je ono, to je cesta. Takže teď musíme po tady té cestě a dojedeme téměř až k obchodníkovi. Už jedu za tebou. Už tam jedu. No nic, já na tebe ještě tak počkám, takže pojď po této cestě a uvidíme, kam se dostaneme. Měli bychom přejet tady ten hnusný biom brzo. Snad už se konečně dostaneme do pouště, protože fakt mě tady ten biom vůbec nebaví. Je pěkně hnusný, jo, trafí, ale tady jo. Je strašně moc psů, jeden je tady za mnou. To no, tenhle biom je fakt hodně špatný. Jako jdeme rezidní strašně. Powerboost skatepark, Baxi, chceš zastávku ve skateparku? Jako můžem, proč ne? Ty vole, tady je takový skurvených psů. Já nevím, jestli je chci zabíjet vůbec. No budem muset, že jo, co s nimi jinýho chceš dělat? Nevím, no. Kde oni jsou, počkej. Úplně všude jsou, počkej, já se tady otočím a zkusím je přejet, protože to asi je snad jediný způsob. Kačej jsou mě ti. Já jsem tak vytrigrovaný z toho jejich AI. Z toho, jak fungujou. Já krvácím ještě ke všemu. Už mám poslední metky, když se začnu krvácet znovu, tak je to game over. Jo, Baxi, tak já mám ještě to... jeden. Tak jsem to nám dal úplně dokonale, ty si přejel. Tak já jsem všechny přejel, já vím, to byl double kill krásnej. Hele, mám ještě jeden medkit u sebe, když tak. Já se nepoužíval ho dvě. Že pohodě. Vole! Dobrý no. Bože. Hele, tak jdeme zabíjet? No, já na tom pracuju, já tady zabijím jednoho za druhým.
Hlavně ty psy, protože ty psy jsou největší problém. Musím pořídit fakt lepší tu... O, jídlo, ale jídlo se hodí. 100%, paráda. No, chtělo by to už konečně, abych děl víc nábojů do mých kuše. No, jasný. Jich moc teďka nemám. Ale tady je nějaký, jo, tady je cooking pot. Shopping cart, to musím skrepnout. Takhle jdem to vyzabíjet. Já úplně nevím, kde jsem zaparkoval s tou motorkou. Jo, kdybych měl aspoň náboje, to je to tak strašně na nic. No na období, kdy potřebuji náboje, mě. Tak je nemám. Halo, tady jsem. Nice. Wow. Oh, to zabil já. Bugsy, uklidni se. Calm down. Dobře, takže ty budem vnitř se podívat? Jo, tady je jídlo, cooler. Co tady máme, raw meat, OK. A, nic moc, že? Jdeme do skateparku. Co to představíš, ježiš? Tyva, ten je tak libovej, hečky, já se na něj podívám se zhora. A jo, takhle jo. Víš co, musím mít nějaký dobrý thumbnail. A vypadá dobře, vypadá luxusně, jdeme se podívat dovnitř. Nechci si zlomit nohy, takže musím. Je tady jenom jedna místnost, jo, do které se můžeme dostat. Se bál. A tam teoreticky ale můžeme skateovat, uiu. Hej, ty hodně bychom se sem dostali s motorkou. O, našel jsem Magnum Party. Já bych chtěl víc prohlévat ty zombíky, co? To ano, hlavně tady ty se takhle random ležej, ty u sebe mývají většinou náboje a tak. Prosím, ať je tady safe, prosím, ať je tady safe. Vevnitř? Jo, je tady safe! Je yes. Tady jeden safe. Jdeme se podívat dovnitř. Proto co můžeme jako mít fakt vyloženě z toho safeu, protože já mám pocit, že s tím jsme z toho jako nějak extra nic zajímavého nesehnali. Jako do early gameu tam jsou dobrý věci, ale... Je, trošku vykopal něco špatného. Tak co tam máme? Pistol, barel a papíry, no. Casino tokeny jsem sebral, nice. Jakože nic moc, máme tady nějaký pivka, voda, ok, voda se desky hodí a... Co je tady? Hmm, ale fakt nic extra, jo. Co zklamání, ale tak, co je to skatepark, to jsem čekal. Jako, nějaký nukleární zbraně. Podívej na ty dveře tady, wow, to bych nikdy neřekl. Do skateparku takovýhle. Tak proti vandalům, že jo, to je jasný. Nepotřebuješ tady jo, žádný no. Chuligány hovacký. Tak už jsem mi to zničil. Jo, skatepark. Nemůžeme to přepsat ten název. Wow. To nikdo neviděl. OK, dobře. Tak jedem dál, baci. Nebudem se dál. Já chci konečně se... Slyším airdrop. Tak jedem pro něj. O, slepička. Kde? Tam ty vlevo, kde to dropnul, ten idiot? Vlevo, tak pojďme, okay, ne? Tak to přejedeme a jdeme pro to. Jo, jedem přes most, wow. Jo? Právě jsem přejel auto motorkou, to je swag. A není tady radiace někde? Ne, tady by neměla vůbec poblíž nikde bejt, takže bychom měli být v pohodě. Hlavně dávej bacha, ať se tady na ničem nezasekneš, hlavně ať do ničeho nenarazíš nebo tak. Jo, odebral by mě to hodně? 32%, no spíš tu motorku by ti to pohlo poničit, což úplně nechceš. Jo, jasně. Tady jasný, je takových zombíků všude, to je strašný. Tady strašně moc bordelu, hlavně na zemi. No jasný, no tohle. Ah, tady jsou miny, OK. To bylo chlapský zařvání opět. A kde jsou miny? To není nevím, moc dobrý. Ale právě jsem přes jednu přejel. A ubral ti to hodně? Ne, moc ne. Hej, tady vidím jednu minu, ne, nevidím. Tak, a tady někde je ten airdrop. Jo, no na ty miny si musíme dávat bacha. Wait, what? A, on ještě na ně nedopadl. Yep. Jo. Wow! Kam jdu za tebou. Pojďte vy svině! Mám ho. Kámo, mě začínají fakt seriózně docházet náboje. Mě taky právě no, já mám ještě 19 zkušin. No. Měli bysme jít, tak pojďme rychle otevřít to a asi bysme měli se fakt jako z týhle do zóny dostat. Tohle, tady to už fakt je ohubu. AK-47 barel a okay, tři nice. Schématiky. To je v pohodě, to je v pohodě. Nic moc, jako. A ten barel, no jako ten AK barel je nám k ničemu, protože nemáme vůbec nic do AKčka. No, tak musíme začít skladovat postupně. Jak jinak to nabereme? Flashlight, ale to je za 300. Teďko bysme... A ten AK barel necháš, obsa, ne? Slyším dalšího psa. Já někde jsem nechal motorku. God damn it. Minibike tamhle někde. No. Oh. Nezabil jsem tě? Nebo něco takového? No, nezranil jsem tě hodně. Ne, vůbec mě nezranil. Počkej, kde jsem to nechal? Tamhle? Já, jo, no, já ti tady moc neporadím v tomhle. Ono, já to mám označený na mapě, víš. Tak ale měli bychom se... A to můžu mít taky? Jo, máš to normálně, když z ní vylezeš, tak ji máš označenou na mapě tu minibajku, takže jo, tak to držíš. Tak. Ok, měli bychom se vrátit zpátky na tu cestu, která teda, abych se přiznal, tak nevím, kudy přesně je. Asi spíš hodně doprava, ne? Ne, jako tady rovně bychom na ní eventuálně měli dojet. Tady no, tahle celá zóna, tyjo, já ji fakt nemám rád, už ji úplně totálně nesnáším. Je to fakt mega hnusný, to uznávám. Tady je tady bordel. Jo. Není tady pořádní cesta. Jedeme. Hrozdej. Jedeme, br.
Fakt už se odsaď taky chci dostat, je to tady strašně hnusný. A ačkoliv tady... A, narazil jsem, výborně. Ačkoliv tady je nějaký zajímavý loot, tak... Jo no, tyjo, a tady je jen cesta pomalu. A jo, je to cesta docela. Jako... Okay. Občas no. Jí sjedu, protože si úplně nejsem jistý, jestli to je nebo není voda, jako, ale... Jo, asi nějak tak. Je to... Ale čtu tady, že 35 maximální rychlost. Jenom... Jo. Aha, nebude mít žádný pokuty, doufám, že jo? Ne, vůbec, okay. Neboj baxi. Ahoj, našli jsme ten. A já jsem našel psa. Nějaký, co to je, Graves? Tak, pes už není. Wow. No, chceme se tady fakt zastavovat, je to tak strašně depresivní to město. Hele, ten obchodník je v jiném biomu, ale je fakt mega blízko od nás, takže já se tady vyskáču a jdu se podívat na online mapu, kde to přesně je. Okej, fajn, takže, už ty vlastně jsem si malem zase zlomil nohu. Hej, to je moje motorka. A jo. Jak to zkoušel, ne? Musíme se vrátit tudy a až dojedeme k settlementu, tak musíme, ježiš, jak jsem toho psa ještě přejel. Ne, kodák. Až dojedeme k settlementu. To ještě není tohle, tohle je junkyard, jo. Tak bychom se měli vydat doleva. Tohle je settlement, okay. Ne? Až tamhle? O, tady je králík! Co tady dělá? Jsem ani nevěděl, že králíci v téhle hře jsou. O, pak si konečně jiný biom! Pouštní! Pak? Tady je mnohem hezčí! Ale je trochu vedro, jak na to koukám. 34 stupňů Celsia, fujky. To je docela nepříjemný vedro. Tak a tady... Že je dobrý. Prosím tě, my tady pojedeme k tomu trading, a ten trading post je stále s tom hnusným biomu, jo, ale... Oh. Já jsem si myslel, že je v tom lepším, ale není, ale... dávej si bacha, protože tady můžou být docela obrovský díry. A na jako to, v těch silnicích, jo? No, jo, hlavně v poušti občas bývají kaniony. Bože, přejel jsem to? Já potřebuju pití. Moment. Tady, okay. Tamhle je to obchodník. Počkej, tak pojď dojít k obchodníkovi ještě. Okej. Okay. Kde pak je? A jo, tam ta vlajka, už ho vidím. Jo, já chci hlavně ujet těm psům a bývají tady hodně taky miny. Jo, tady je ta cesta, nice. Jako na cestě jsou miny? Ne, nejsou, doufám. Na cestě asi ne, no. Konečně nějaký save point, hlavně za sebou zavři, ať tam za náma nikdo nemůže. Pes, dobře. Ne, on tam si jdu proběhnout! God damn it! Do prdele, můžeš se přestat točit, ty kriple! Mě se chtělo celou dobu strašně příknout, anebo jsem schopen mluvit. Dobrý, pohodě. Nejsem v pohodě. Mám jsem psychicky umřel. Tak, počkej, tohle není, jo, ty jsi zaparkoval vevnitř, okej. Okay. Já jsem ani nezavřel, super. Fajn, tak já se taky motorkou zajedu dovnitř, ať... Baxi. Wow, co se stalo? Narazil jsem do tebe. Aha, jo, jasný, okej, okay. Tak já použiju poslední metky, které mám. Už dávám metky ty. Musíme si vzít věci, co chceme prodat, tady máme nějakou věc, určitě nechci, hele třeba hunting rifle věci, ty ještě potřebuješ, viď? Jako byl bych za ně rád, no. Já bych asi neprodával nic, jako z těch zbraní, jestli máš teda. Diamondy, okej, okay, gold nuggety. You're not first. Už jsem skoro ještě přepil, tak jo, chci ještě gold rod tý, nebo já si asi nechám. Aka parts, hele, tady máme dokonce 12 tokenů, já fakt si musím promyslet, co chci prodat a co nechci, no. Mm-hmm. Takže dobře, já prodám úplně všechno. Party do zbraně říká, že ne, jo. K barelu prodáme kolik, třeba 20, viď, máme ještě nám jich hromada zbyde, to je v pohodě. 42 oleje, tak ten prodáme klidně skoro všechen. Ať já hlavně si chci koupit co nejvíc nábojů, to je... Oh, kalipry! Má kalipry? Yep. To je šmejt. Ok, já myslím, že mám všechno, co chci prodat. Mám vůbec já. Já vůbec nevím, ani co chci prodávat. Small engine, budeme ho potřebovat. Trader Jimmy. Engine možná? Tak jo. Spíš ne. Tak, ukáž, co má v Secret Stashi, protože já mám ten special, já to mám strašně upgradeovaný. Bullet bandit, heavy bandit boots, hazmat pants, mini bike seat. Wow, já u něj třeba ty kalipry nemám. Cože? Jak to? Nevím, prostě tady to máme jako individuálně ten loot? Asi jo, asi tam máme opravdu každý něco jinýho, no. Ale jak v čem, já si myslím, že to je jenom v tom Secret Stashi. Jo, pistol barrel teda si říkal, že chceš. Chemistry Station, on ji nechce, cože?
Ty parchante. Ne, neprodali chemistry station, to máme jenom jednu. Máme dvě? Dvě, máme právě dvě, že jo. A tak to je jedno. Tulen die set máme dvakrát, takže jeden taky prodám. Ten safe, můžeme se k němu nějak dostat? To asi ne, že? Jo, vidíš. To vzadu. Bohužel není možnost, no. Bohužel, no way to do that. Flashlight prodáme, silver nuggety prodáme, old cash prodáme. Proč bych chtěl old cash? Proč by... Wow, dynamit za kolik? 44, to si ho radši nechám, to už je větší sranda. Puffer code s kvalitou 600, ten mi nedá moc víc než to. Tak, máme 20 000 bucks, máme 20 000. Co wow. Si to koupíme? Náboje. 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 Souhlasím. Náboje, náboje. Jestli teda nějaký jsou, jo. 9 mm těch je tady hodně. Ty vole, ale těch je tady až moc, to bychom na ně utratili většinu peněz. Ale tady ne, jsou 7,62, ty koupíme na všechny. Musíš koupit, tak já se koupím, já mám 2000 dukeno. Shotgun shelly koupíme taky všechny. A 9 mm, kolik těch koupíme? Ty jako všechny kolik stojí jich je? 200. 200 jich je, a kolik to stojí? 7,5 tisíce. Wow, aha, já jsem si to třeba stojí. Tak kup mi jenom část, a druhou část já utratím za těch svoje tokeny, co tak tady jsem tak já ti koupím třeba 100 nábojů, no, tady okay. Máš je tady na stole. Oh, a ještě jo, to je super, konečně mám náboje, aspoň teše, co bychom tady mohli koupit? Military Fiber, on tady jako fakt nemá pro nás aktuálně nic zajímavého, já jsem doufal, že tady budou nějaký zbraně, ale tady je jenom pistole. Hlavně, že to mám vymaxovaný, ten Secret Stash, to je teda pěkná kravina. A jo, má taky kalipry, on je má v tom all, a já vůbec nevím, do čeho to patří. Za 5000 kalipry, no tak to jsem rád, že je máme už. Vzali jsme je sebou, že jo? Jo, mám je v tom, no. Ty jsi chtěl ty crossbow arrows, veď ty tady ani nemá, bohužel. To je v pohodě, já si můžu dělat crossbow arrows, jakmile budeme, já mám ještě nějaký náboje, hele, jako upřímně, dokud budu mít svoje náboje do pistolky, tak jsem, tak to zvládneme. Máme asi všechno, no, takže jestli tam něco chceš, tak... Já si ještě dokoupím pár, počkej, ještě tady můžu něco prodat právě. No, ale tak z toho jsem něco neměl. Oh, co tady? Blueberries, nice, borůvky, jej, vezmu všechny borůvky. Můžu mu je potom prodat, potom co je vezmu? Bude na to jako blbej? Koupí je za 57 cashů, wow. Jenom za to, že jsem mu je sebral, to je cena práce tady v té hře. Jo, no. Tak co máme tady? Našel jsem tady leather duster s kvalitou 590. Wow, prodáme ho rovnou? Jo, za 900. O ne, to je hrozný. Ten blbec tady má tak hodnotný věci a nechává to takhle na starannou sebrání. Tak jo, chlapče, tak jo. Tak, tady jsem, já jsem tady úplně nahoře na nějaký budově a nic tady fakt není. Je tady úplná nuda. Je tady mrtvo. Je divná věta, kterou použít v tom postapokalypse. No už je tady mrtvo. Dobře, každopádně. Chceme ještě dneska někam dál jít, určitě bych teda šel, ale dneska no. Jenom jako v 7 days. Příště se vydáme někam do té pouště, tam už se snad najdeme nějaký finální místo, udělal bych to někde blízko u tradera a u kanionu, tam už teda příště dostaneme. Dneska se tady s váma asi rozloučíme v bezpečí tady té zóny, počkej, jdeme ještě vylíst nahoru, já chci vylíst, jo, já jsem tam byl, škoda, že jsem... Dá se to? Já chci na tenhle ochos. Má tady někde... No tady nemá nikde žebříky ten parchant. Tam můžeš asi fakt vylíst jenom zaprostřed. Tak jo, no. Tak ještě vylezeme nahoru, ať se s vámi rozloučíme z nějakého hezkého místa. ať máme nějaký krásný výhled. Jo, tamhle se musí. Yes! Parada. Vidíte tu hnusotu? No jo, to je něco. Jo lidi, každopádně pro tohle video je to všechno. S vámi loučím. Abax, kde seš? A já jsem úplně nahoře. Abax se schoval. Já tě nevidím, oh well. Mějte se krásně lidi a uvidíme se u dalších videí, zatím čau.